Krásný, příjemný den, zdravím všechny své milé deváťáky a natáčím pro vás teď video, které ještě jednou se vrací k těm příkladům, které se jeví trošku problematické, a sice na výpočet celkového odporu sestavy rezistorů. Vidíte, že mám tady antenku, to znamená, já jsem dálkově teď řízen z Ministerstva školství z Prahy, takže budu obzvlášť čiperný a obzvlášť rychlý. Ale ne. Tak podívejme se na jeden vzorový příklad, jak se dá řešit. Já vám pak samozřejmě pošlu nějaké další úkoly a vysvětlíme si to znova, i když jsme to už dělali, zejména v Bčku hodně, v Ačku méně, ale i tak je to potřeba. Pojďme k příkladu. Tedy napište si do sešitu nadpis Výsledný odpor sestavy rezistorů, vzorové řešení úlohy. No a teď máme úlohu, ten text já jsem tady nepsal, ať to máme o to kratší, ale ono je to jednoduché. Prostě je daná sestava rezistorů a máme určit její výsledný odpor. Odpor, který nahradí všechny tyhle ty rezistory, máme tu celkem 4. Čili hledáme nějaký celkový výsledný odpor R, kolik bude. Tak podívejme se na to, jak ten obvod vypadá. Tady má zdroj, běží přes rezistor R1, který má 6 ohmů, a tady v tomto místě se větví, rozvětvuje. To znamená, tady máme ty body A a B, které jinak se nazývají uzly, a tady se rozvětuje ten obvod a prosím pěkně dokonce do 3 větví. Horní větev, prostřední a spodní. V té horní a prostřední jsou rezistory R2, R3, které mají hodnotu 2 ohmy, a ten spodní rezistor R4 má 4 ohmy. Tady v tomto místě zase se potom to větvení spojí a pokračuje dál přes spínač do zdroje. Tady už další rezistor žádný není. Čili je to vlastně takzvaný, řekli bychom, sérioparalelní obvod, kde se kombinuje zapojení sériové a paralelní. Kteréže jsou paralelně rezistory? Jo, tam aspoň někdo to slabě řekl. Jsou to tyhle ty 3, ty jsou vedle sebe paralelně. A s nimi potom v sérii, sériově, je ten obvod R1. Čili jak budeme postupovat? Samozřejmě nejdřív řešíme tu rozvětvenou část toho obvodu, to znamená tadyhle tu, tam, kde jsou ty obvody paralelně. Musíme je tedy sečíst a tady to nejde nějak normálně sečíst R2 plus R3 plus R4, rozhodně ne. V tomto případě se sčítají převrácené hodnoty těchto rezistorů, čili 1 lomeno R2, 1 lomeno R3, 1 lomeno R4, tedy 1 polovina plus 1 polovina plus 1 čtvrtina. A ten výsledek je zase převrácená hodnota rezistoru, který je nahradí. To znamená, my si ho označíme jako třeba R5. Teď ho tady zatím nemáme, já to potom smáznu, dokreslím to, uvidíte, co se stalo. Půjdeme k druhé tabuli, tam si ukážeme, jak budeme tedy postupovat. Tak prosím vás pěkně, situace následující. Máme tady tedy, jak jsem předeslal, sčítání těch převrácených hodnot. 1 lomeno R2, to je ten horní rezistor, plus 1 lomeno R3 plus 1 lomeno R4, se rovná 1 lomeno R5, což bude rezistor, který tyto nahradí. Pak si to tam nakreslíme, ještě ukážeme. Tedy 1 polovina plus 1 polovina plus 1 čtvrtina, společný jmenovatel 4, a máme tady 2 plus 2 plus 1, dostaneme 5 čtvrtin ohmu, jakoby tedy, ale je to převrácená hodnota. Takže pozor na to, platí tedy 1 lomeno R5, rovná se 5 čtvrtin, takže teď provedeme úpravu, nejjednodušší úprava, otočit to normálně vzhůru nohama, to znamená, dostanu jakoby R5 lomeno 1, tak už napíšu rovnou R5 a tady to otočím a dostanu 4 pětiny. No a 4 pětiny můžu rovnou napsat jako desetinné číslo, kolik, že je prosím pěkně 1 pětina celku v desetinném čísle.
čili 1 děleno 5, žádná celá 2. Tady máme 4/5, 4x žádná celá 2 je žádná celá 0,8 ohmu. Tak, to je dílčí výsledek. Dostali jsme rezistor R5 a co se stalo, se podíváme tady. Tady došlo k tomu, že tyhle tři rezistory zmizely, zmizelo i to rozvětvení, já to celý takhle smažu, a objevil se tam rezistor R5 místo tam těch tří. Čili takhle to dopadlo teď, mám tady R5 a ta je těch 0,8 ohmů. Jo? Čili když to porovnám s tím původním stavem, tak v původním stavu to bylo jinak, že jo, byly tam celkem tři rezistory paralelně zapojené, my jsme je sečetli a nahradil je rezistor R5. Nahradil je tento rezistor R5 0,8. Ovšem to sčítání je trošku komplikované, ale dá se na to zvyknout. Jo, takže tam došlo k takovéhle změně. Vraťme se tedy sem k tomu výpočtu. Máme tedy tuto situaci. Výsledný odpor teď bude prostým součtem těch dvou, co tam zbyly, R1 a R5, protože ty jsou v sérii. To sériově zapojené, to znamená, normálně sčítáme, takže R1 plus R5, čili 6 plus 0,8 rovná se 6,8 ohmů. A to je, prosím pěkně, výsledek. Napíšu odpověď, ještě jednou to velice stručně zopakuji a máme to celé. Takhle se ty příklady dělají. Když ty rezistory tady jsou dva, no, tak se sčítají jenom takhle dva. Že jo? Takže napíšu výsledný odpor této sestavy je 6,8 ohmů. Tak, mám to komplet hotové. Takže ještě jednou velice stručně, měli jsme tady sérioparalelní zapojení rozvětvené, provedli jsme nejprve tu úpravu, že jsme sečetli jsme ty rezistory v té rozvětvené části R2, R3, R4, ovšem jako převrácené hodnoty, dostali jsme jejich výsledek, převrácená hodnota rovněž, vyšlo nám 5/4, po převrácení potom R5 jsou 4/5 ohmu, tedy 0,8 ohmů. To je dílčí výsledek, tak toto pak vypadá v té úpravě, když se podíváme tímhle způsobem, zmizí ty rozvětvené, ta rozvětvená část, zmizí ty paralelní rezistory, zbydou tento a tento a ty jsou v sérii takhle jako kdyby na šňůrce. Jinak ještě na závěr poznámka, ty rezistory v praxi, pořád říkáme rezistory, kreslíme obdélníčky, tak abyste viděli tady, jak vypadají, tak oni můžou mít různou podobu technickou, jo, jsou to různě velké válečky, keramické, z drátu odporového, navinutého a tak dále. Prostě je celá řada těch rezistorů, celá řada typů jejich technického provedení, mají různé hodnoty od několika ohmů, jako máme tady, až po tisíce ohmů, tedy kiloohmy, případně dokonce megaohmy, můžou být nějaké veliké rezistory. Takže to je k tomu, já vám potom pošlu ještě zase v PDFku nějaký příklad podobný takovýhle, nebo třeba přímo tenhle ten, ale s jinými hodnotami, abyste si to vyzkoušeli, je třeba to trošku ovládat, až se uvidíme v škole, tak si na to dáme malou prověrku a bude zase veselo. Tímto bych vám rád poděkoval za pozornost, za to, že jste dokoukali až sem, že jste zhlédli tohle z toho video. Udělejte si z toho prosím zápis, je kratoučký, normálně dopředu do sešitu a těším se zase příště u dalšího pořadu. Nashledanou.